Můj pohár přetekl. Jistě dobrota a láska mě budou provázet po všechny dny mého žití. A já žít budu v domě páně na věky. Amen. Milí Carpentrové, bylo 27, když zemřela. Ne všichni jsme ji znali dost dobře. A je to škoda, protože byla někdo, koho jsme měli znát. Je mi líto, že ani já jsem ji dobře neznal. Až do včerejška, kdy mi otec Malkyhy řekl, abych si přečetl její deník. Z těch stránek jsem Milí Carpentrovou poznal. Něco vám o ní řeknu. Začnu tím nougátem. Byla to velká krabice, ale Milí dala každému jenom jeden kousek. Byla taková. Nechtěla se s nikým o nic dělit. Já teď vím, že ne. Milí ten zbytek rozdala raněným na pooperačním. Pracovala v noční směně a nikdo tam nebyl, aby to viděl. Asi nikdo z nás ji neviděl. Mysleli jsme, že je odtažitá a nepřátelská. Víte, ona na nás zhlížela s obdivem, že svou práci děláme tak dlouho a tak dobře. Mohla nám to říct, ale neřekla to. Víte, to nebylo proto, že byla třeba nepozorná. Bylo to proto, že, jak si to psala do deníku, byla velice stydlivá. Příliš se styděla vyjádřit svoje city. Mohla to napsat, ale nedokázala nám to říct. Kéž by to byla udělala. Kdyby se tak stalo, byl bych k ní předtím cítil to, co k ní cítím teď. Záleží mi na ní. A něco jsem se od ní naučil. Víte, já jsem hodně jako Milí. Já se stydím, já své city skrývám za vtipy a neříkám lidem, na kterých mi záleží, tu nejdůležitější věc, že mi na nich záleží. Už je příliš pozdě, aby se Milí změnila. To je smutné, ale... Možná bychom se z toho měli poučit. A já bych chtěl začít hned. Chci ukázat své city, které skrývám za svými žerty těm, kteří jsou tady. Těm, se kterými jsem rád pracoval. Jste pro mě důležití. A doufám, že to dokážu dát najevo. A vy, kteří jste mi nejbližší, vy, co mi rozumíte. Plukovník Potter. Otec Malkyhy. Klinger. Margaret. Charles. A pičej. Všechny vás miluju. S Bohem.